Máme tady 7 nováčků. Jsem rád, že všichni uspěli na tom našem semináři, prvním jejich profesionálním, budou dostávat postupně šanci. Myslím, že pokud se jim bude dařit, tak se jim otvírá možnost si vyzkoušet i první ligu, takže budeme s nima pracovat. No, určitě hrozně přínosné, nám jako to hrozně rozšířilo obzory vlastně v tom, co jsme se tady naučili, a vlastně vůbec ta úroveň, ze který jsme přišli, tak tady je to trošku něco jiného, je to jako vidět už na tom zpracování těch jak podkladů, tak těch jednotlivých příspěvků, a celý je to trošku jako takový prostě víc profi. No. Vůbec jako koncepce toho programu, to prostředí tady, jak je to vlastně samozřejmě jako kvalita těch lektorů je taky rozdílná od té úrovně, kde jsme byli předtím, a je to celý jako takový prostě posunutí na tu vyšší úroveň, a pro nás je to hrozně přínosný v tom, že nám to dává prostě další motivaci jako v té práci a v tom zlepšování se jako osobně na nás jako rozhodčích. Určitě to motivační je hodně, protože vlastně my tady vidíme jakoby vysokou konkurenci, ty kluci jsou všichni starší, zkušení, známé z televize. Pro nás je to vlastně i docela čest jako se s nimi seznámit osobně, s těmi rozhodčími, na který jsme koukali 5 let, 10 let zpátky na ligu, druhou ligu nebo i na evropský poháry, takže pro nás je to určitě jako motivační a vlastně nám to dává hrozně dalšího prostoru pro tu naší další práci a zlepšování se do budoucna. No, určitě se jako etablovat na té listině těch profesionálních soutěží a být tam prostě přínos pro ten rozhodcovský tým a zkoušet se zkvalitňovat dál a dál v tom postupu vlastně v té rozhodcovské kariéře. No. Ještě máme nějaký zápasy té typ sportligy, to znamená, ta příprava pro nás je taky důležitá, protože my vlastně se dostáváme taky do toho tempa trošku po těch vánočních svácích. Samozřejmě je tam furt nějaká průběžná jako kondiční příprava, tréninky běžecký, ty jsou vlastně neustále, a následně prostě fakt už jakoby tu formu nějak gradovat na ten začátek těch soutěží, aby jsme tam prostě byli fakt připravení a mohli těm týmům a vlastně tomu celému fotbalovému prostředí poskytnout tu kvalitu, kterou tady vlastně načerpáváme. Jako nováček bych určitě byl vděčný za to, kdybych mohl pískat tu fotbalovou národní ligu, a prostě pokud bych se dostal jako čtvrtý rozhodčí na první ligu, aby to pro mě bylo samozřejmě jako skvělý, ale uvidíme, jak to prostě se vyvine, no, celý.